Na první den měsíce října každoročně připadá Mezinárodní den seniorů. V mnoha městech se slavilo už od konce září, v Hustopečích pak v pátek 25. října. Den seniorů slavíme v Hustopečích už po několikáté. Je to iniciativa komise, kde právě seniori jsou také zastoupení. Členové komise pro práci se seniory a handicapovanými občany po celý rok projednávají záležitosti, které se týkají této skupiny obyvatel a připravují podklady k jednání rady města. Tentokrát svou připravenost pomoci ukázali přímo. Roznášeli tácky z koláčky a chlebíčky, nalévali kávu i víno. Na organizaci této akce se podílí celá naše komise. Dneska jsou tady všichni v pohotovosti, připravují to tady, budou roznášet občerstvení. Já jsem za toho moc ráda a moc jim za to děkuji, že jsou takový aktivní tady v tomto. Asi 100 seniorů si přišlo povyprávět, setkat se známými, poslechnout si písničky nebo i zaspívat a zatancovat se slováckou hudbou Horenka z Bořetic pod vedením kapelníka Libora Sadílka. Většina z nich chodí na setkání pravidelně. Vždycky je to fajn, minule byl Šmukař, předtím mám dojem Joška Černej, bezva, no, fajn je to. Hlavně, že se sejdeme, nikam se dostaneme. Jasný, poplkáme, povykládáme, je to. Nám se líbí, je to dobrý, v pohodě. V minulosti se akce konala v jídelně základní školy Komenského. Věrní účastníci ale našli cestu také do sálu společenského domu. Je to lepší v jídelně, protože všichni jsme normálně tam ze strany a tady je to hodně daleko. Pro nás důchodce špatně chodíme, všichni většinou s hůlkama, takže pro nás je to lepší. Jinak je to pěkná akce, rádi na ní chodíme. Město chce tímto setkáním hustopečským seniorům poděkovat za všechno dobré, co ve svém životě dosud vykonali. K svátku jim přišla poblahopřát i starostka Hana Podměšilová. Já bych přála seniorům samozřejmě pevné zdraví, aby měli pořád chuť něco nového dělat, aby byli aktivní, aby nepodléhali nějakým pesimistickým a blbým náladám, protože ty dělají hodně. Psychika samozřejmě ovlivňuje i to, jak se člověk celkově cítí. Takže ať jsou veselí, radostní, zdraví, ať se jim u nás dobře žije.